Je strašně líto, že tam umřel brácha. To jo, byl to dobrý chlap. Ráno má pohřeb a tady by měly být kytičky. Tady máme oblečení smuteční. Jdem si ještě. Ach, no. Nemáš hlad? A nemám chuť k jídlu, když nám zemřel. Nějaký ne. A od té doby, co zemřel, se mi zdá, že v údolí je docela neklid. To jo, no, je docela takový neklid. Vám, že na nás někdo nezautočí, že? Že středověk je docela jetej. To jo. Já jsem se kouknu na jeho hru. Pojď se kouknu na jeho hru. Kde se kouknu na jeho hru? Pojdem. Ok. Aha, co to tady je? Je, to tady má. Co to tady je, sakra, nějaká kráva. Už bude ráno. My ani jsme nespali. Taky komu by se chtěl spát? Doufám, co uděláme dneska. Nevím. Ale na to, že jsme odešli z města a jsme tu teď jenom dva, to moc dobrý není. Není, no, na nás už někdo málem zaútočil. Ale do města se vrátit nemůžem. Že jsme tam něco udělali a to už se nedá vrátit. Spíš Tomáš něco udělal, ale nás vykázali. No právě. Já si tady vezmu jednu kytičku a už bude pohřeb. No, všichni na to zapomněli. Úplně všichni. Pojdem. I kámoši z města na to zapomněli. A kde je ten vůz, tu s náma bydlel? Nebo u nás, ten bezdomovec. No jo, no, bydlel tady s náma, ale my jsme se ráno probudili a už tady nebyl. No jo, mor je zákazná nemoc. To je, no. Já možná půjdu asi na to nalo. Tady ve středověku nemůžeš nic jiného dělat než lovit. To je pravda. Slunce docela dost svítí. Já půjdu se když tak zkontrolovat, mám to jít zkontrolovat. Jo, můžeš jít. Nebo někam půjdeme. Jo, můžeš, nemusíš, já. Mně stačí jenom to, mně stačí jenom. Dobře, jdu se když tak někam porozhlédnout, tak. Já okay. Tak já. Za chvilku se setkáme u baráku. Ok. Zatím čau. Čau. Pomoc, brácho, kde seš, pomoc? Kde seš? Slyším tě zvy, no tady seš, tady. Pomoc, kde seš? Co se děje? Tam viděl jsem nějakou příšeru, zelená příšera, nebo co to bylo? Co to je, tyve, co to je? Nevím, jsem říkal, že jak zemřel brácha, tak se tu dějí divné věci. Tyva, to bude divný, já ji zkusím zabít. Au, další. Není ti nic. Ne, dobrý. Je jich tady hodně. Fuj, co to z nich padá. Tady je ještě jedna. Fuj, co to je? Tamhle je ten bezděk. Kde ho máš? Tamhle je ten jeho dům, ale nejdu tam. Ale ovečky. Co to pro boha udělalo? Taková exploze. Nevím, to dělala taková ta zelená, ta fuj, co to bylo. Hele, máme ovečky aspoň už na televizi. No a tady je teda ve středověku, teda ne toho, už se vyvíjeli skoro. Být s tebou jdu domů, protože on vylízá a na jeho blbý řeči. To je, pojdeme domů. Na jeho blbý řeči nemám náladu. To je taky ne, no.
To já ještě budu poslouchat jeho řeči. Konečně ale, že jsme ho našli, ty varu. Ale nejvíc mě štve ten jeho klobouk, no, co mám na hlavě, to je hrozný. No to je mě taky. Tak co, tak kde uděláme tu telku? Třeba tady, ne? No. Tady bude taková velká telka. Vždycky si takhle sedneme a bude jako voda vzít. Budeme na telka. Je to divný teda, že už je ta telka, že už byla vyrobená telka ve středověku, ale... Já nevím proč, ale ten v tom našem městě, když jsem řekl někomu, když jsem byl v jiné země, řekl jsem jim, jestli tu mají televizi, tak nevěděli, co to je, a smáli se mi, že neumím mluvit. To jo, no. Já se dokouknu, jestli je tam ještě ten. Ten bezdělák. Mně se na něj podívat. Já už mám hlad strašný. A se až přijdu domů, tak to. Tak co, koukneme si do jeho baráku? Mohli bychom, ale... Ale já to, ale plavat teda ve středověku moc neumíme ještě. No, já plavat jakože umím, ale no, do té břečky, bůh ví, co tam do té vody hází. No třeba jo, no. Ale já mám tady nějakou hlínu, třeba se nám bude hodit třeba na nějakou stavbu. Oh, ta roklina. Nebo co to je, ale vypadá to na roklinu. Už ve středověku to dávno byly. Tak pojď, zkusíme tam jít. Já to teda zkusím. A nebo já se ještě nejdu, než zajdu pro jídlo. Slyším tě, ale nevidím. Kde seš, kámo? Nevím. Je to nějaký rybník. To je jedno. A sakra. Co je? Teď jsem se namočil. No, já si jdu pro jídlo, já mám hlad. To je hrozno. Já mám strašný hlad. Já mám taky hlad. Já si tady vezmu dvě vaty. Utopím tě. Co budeme dělat? Bráku nemáme. To je divný. Mě by strašně zajímalo, jak náš brácha umřel. Naposledy jsem ho viděl, že byla u něj nějaká příšera, ale... Říkal, že to byl mor, tak já nevím. Já nevím, ale... To bychom byli tím pádem mrtví všichni. No já vím. Já jsem u něj viděl teda nějakou příšeru. Něco po něm střílelo a najednou... jsme ho viděli, najednou jsem odešel, tam se nevěděl, jsem útek. To nevěděl, co to je. A najednou druhý den jsme ho našli tyhle mrtvýho před našema dveřma. Hrozný pohled. Tady je ten jeho baráček, ale není tady on, ten bez děl, tam zase zní drh. Sakra blbý plavání. Už trošku umím plavat. Buchy, co tam do toho házej, ty. No. Bůh ví, jestli do toho i nechčijou. No, jestli do toho nehází výkal, já no. Kam jdeš? No, teď budu nikam mířit a nevím kam. Všiml jsi z tohoto nikdy? Ti řeknu ani ne. Když jsme se tady ubydlili, tak tady nebylo. Divné. Všechno divné. Nejhorší je, jak je to tady porostlý všechno. A doufám, že máme doma aspoň hodiny, ty ne? Nebo máš v sebe hodinky? Nemám, ale náš bratr chtěl postavit sluneční, ale nějak se mu to asi nevyvedlo. To ani a teď jsem to i těžko povedl. To ani nesmí. Tady je pěkný výhled. To máš pravdu. Já půjdu asi.
Mě zajímalo, kolik je teda. No, mě Já taky, ale... už půjdu asi směrem domů. Ano, to já taky, au! Co je, co je? Nevím. Co je, kámo? Spadl jsem. Nevím, někde v Roklině. Kámo, ne. Neboj, já domů trefím. Au. Konečně skočil. Neboj, domů trefím 100%. Co to je? Zombík, jde po mně pomoc. Pomoc, já mám štěstí, že mám u sebe meč. Kde jsi? Jdu směrem do baráku. Nevím, co se děje, ale škrábnu mě. To nic není. Ty zombice. Další zombík. To je z pohádky. Jediný, co se ti může stát, tak ti může odpadnout. Ty vole, kolik jich jde? Přijdu po mně. Au. A nějaký malej. Co to je, fuj? Ještě, že máme tu schopnost, ale vždycky mě to zajímalo, kvůli čemu, že se vždy slyšíme. Koukej, co tady, co to spadlo, teda. A tady to, co to z nich padlo. Fuj, neházej to po mně. Fuj, nevím, co to bylo teda, já jdu domů, já si musím pošetřit. Co by to mohlo být? Jednu se vám na výzkum. Dobře, já už to mám ušetřený. Já si na chvilku sednu na postel. Já se asi na chvilku zdřímnu. Nebo já jsem se tady takhle. Lehnu si. Tam asi sednu. Počkej, co to máš? Já zkouším to maso, jak bude fungovat na ostatní živly přírody. To je zajímavý. Brácha něco takového dělal. Co dělal? Dělal, hledal, ale nevím. To je zajímavé. Je divný, začíná už noc. Budeme spát, anebo ho přečkáme? No, já bych šel spát. No, mě se moc teda nechce, ale asi půjdu. No. Já se to nechám přes den. Ale počkej, někde bych měl mít hodinky. Někde měl mít hodinky. Co to je za maso, nebo vůbec jestli to je maso? Je 7 hodin v noci. Je 7 hodin, je to k večeru. Fuj, co to je? Fuj, já to tady chtěl sebral, fuj. Tak a necháme to tam pít přes noc. Bůh ví, co to s tím udělá. No tak to nevím, ale já teda nevím jak ty, ale já bych možná šel spát, anebo ne. No, já jsem docela unavený, takže já půjdu spát. No, dobrou. Tak já taky, dobrou. To vím, že je ráno. Jo, já si teda jdu sednout, jo, já tady odne uklidím něco. Tak co, už se to upeklo? Ještě ne, tyve, co to je? Já myslím, že se to už dávno upeklo. Jak vypadá, tak asi ještě ne. Tak to je divný. Já se jdu kolem náhodou. Můžeš zatím být doma. Tady byly kytky! Sakra, kde? Někdo nám je ukradl. Co nám jde ukradl? Kytky, co byly na hrobu. Pojď se kouknout. Tady jsme házeli přece. Takový ty bílý, co máme tady před barákem. Co se to sakra děje? Nevím. Nebyl tady náhodou někdo večer? Nevím, ale slyšel jsem jako kdyby křupal dřeva. Já taky. Hele. Co to je za hmotu?
Ukáž. Co se to upeklo z toho? Co to je za hmotu? Ukáž. Dobře, nemusíš mi házet ten počítač. A to si můžeš nechat. Fuj, co to je, hele, třeba to bude. Děkuji. Nevím, můžu teda tím hodit do toho, nevím. Co to může být? Já si třeba o to musím přečíst nějakou knížku. Dobře. Ne, o tom nic nepíšou. Cože? To je zázrak. O tom nic nepíšou, co to je. Já jsem to hodil na trávu a ona vyrostla najednou. Fuj, tady je to hnusný maso, koukej. No, ještě ze včerejška. Takový hnusný maso. Co je to? Nechtěl, a my jsme takový kaskadéři. No tak. Dávej si hlavně, dávej si co nás bratr učil? Kam to jdeš? Jdu jenom za tebou. Au! Au! Co to je? Nevím, tohle jsem tady ještě nikdy neviděl. Já taky ne, ale au! Propadl jsem se. Ty jsi se propadl? Jo, moc to nedrží. Au, au, já taky. Au, au, mě bolí noha už. Mě by strašně zajímalo, co to tady, co to je za les, ty ve. Mě by to taky zajímalo. Pokud jsem tak nedávno, sakra, to byl normální les, ty ve, ale tady to zarostlí, tady něco je, hnusnýho, hnědýho. Ale já mám strach, já se jdu vrátit domů. Bůh ví, co tady, co na nás ještě vylaze. Pravda. Zatím to poprskám a dál, bracho. A jak se potom dostaneš domů? Nevím, ale musím to nějak zjistit. To já se tady zatím ztratím. Já se zatím zdřímnu asi, nevím, nevím, jestli nechci. Ty si jdeš zdřímnout? Asi ne, já nevím. Já si možná asi zdřímnu, možná ne, já nevím ještě, ale asi jo. Na chvilku jo. Mám takový hlad. A. Oh. Oh. Do izlu, brácho, co to je? Nevím, ze ale... Ze mě nějaké... Ze mě nějak špatně. Já nevím, ale něco jsem slyšel strašného. Pojď rychle, pojď si... Já jsem snědl to maso. Pojď si ho zjet. Měl jsem hlad. Tak si tady pojď si tady pojď si takhle pojď si lehnout. Nebo se pojď aspoň, nebo se aspoň sednout. No. Sakra, co se to děje, ty vole. Počkej, mě mohl bych mi dát nějaký protijed. Neboj, s bylinkama si vystačím. Jo, dobře. Já tím zavřu. A zamknu. Když jsi přišel, tak já jsem slyšel takový divný klapotání tady baráku. Kéž bychom se mohli vrátit do města za přátel. Já nevím právě, jsem moc. Moc se mi zrovna se mi nechtělo teda. Ale tak možná se někdy třeba, možná se tam někdy vrátíme. Ano. Tady byla Tomášova postel. Už tam není nic. Tady byla ta Tomášova postel a my jsme ji dali pryč. Aby jsme si měli čím zatopit. Jsme ještě neměli postavený z toho tenhle bar, jsme měli takovou malou chajdíčku. On všechno postavil, my jsme jenom na sebe. Měli bychom ani hodiny, správně. Mělo by být jedna hodina.
Já bych se asi možná zdřímnul, nebo bych šel spát. Ano, já jsem taky unaven. A zvlášť z toho, co jsem snědl. Bude spát? Nevím, jenom asi jenom odpočinu. Já stej, můžeš si zatím sednout, nebo odpočívat, nebo se koukej ven, já stej zatím sednu. Co to tam? Brácho, tam bys to měl prověřit. Co to tam je? V tom údolí mezi těma stromama byl nějaký člověk. To se tak já tam jdu ve výsledek. Doufám, že nekecáš, že? Nekecám, byl tam něco. No. Jdu tam za tebou. Co tam je? Jseš v pořádku? Zatím jo. Tak zatím nic nevidím. Nejdřív se nauč líst po stromech. Ne, já jsem tam neviděl tady to. Já jsem to chtěl přeskočit, ale neviděl. Myslel jsem, že tam je tam listy, ale není tam. No. Ale jinak tady nic není. Víš o tom, že mám ten plášť a že jsem byl blinkář. Jo. Ve skutečnosti nebyl. Míchal jsem nějaký listy z lesa a dostával jsem za to peníze. To je dobrý, a kolik jsi dostával? Nevím, 3 zlatky měsíčně, což není zrovna málo. No já jsem dostával 1 zlaták. Jenom za dolování jsem dostal 1 zlaták. To byla bídačina, tyhle, strašná. Já mám hlad zase. Pozor. No. Au. Taky ti teď přeblikol před očima? Jo, ale nevím, co to bylo. Au. Já radši jdu domů. Nazbírám kytičky, udělám hej, nějakou polívku. Ty vole, nebylo, hej, pojď sem. Tady to neví, co to je, nebylo to náhodou po tom člověku, co jsi viděl. Co to je? Možná jo, já nevím. Měl dlouhé vlasy. Já na to nemůžu platit. Jdu nazbírat blinky. Co to je? Sakra! Co to je? Pojď sem rychle do baráku. Pojď sem rychle do baráku, dělej, ale... Co se děje? Honem. Přečti si to. Jsi mrtvý. Do. To není dobrý. Dělej, já zamknu. Já bych to nezamykl. No když zamknu, tak je to lepší. Ty mám strach, ty vole, jenom jak to vidím. Musíme si tyhle příště tvoje postavy nějakej... No, já tu ceduli do vodní. Ať už to nestraší. Tady to dám. Krávy strašný, tady jsou samý krávy, ty ne. Je to hrozný. Já, ale ještě nezačíná noc, tak jestli se ještě tak já to půjdu poskoumat za náš barák a kdyby něco tak to, jo. Já to poskoumám za našem barákem. Dobře, já se odpočinu. No, tady nic není. Okay, tak jsi něco viděl. No, pitka, můžu jít zjít domů. Se nám bude hodit. Třeba na něco. Modrá. O, fuj, co to je? Víš, co jsem našel? Kámo, jsi tam? Jsem, co se stalo? Našel jsem něco hnusného hnědýho, takový, nevím, vypadá to jako, fuj, je to něco v nějakým, je to bažina, fuj. No tak, musím se jít podívat. Tady na druhou stranu, tady jsem, kámo. Tady, no zatím jsem udělal takovej bylinkovej salát, chceš teď nebo potom? Potom, vidíš, fuj, co to je, to bylo to, jak si připadl takovou tu dymnou hmotu z toho i. A. Jo, to znám, to jsou smradlavky obecně. A to se asi nejeděj, co? No, pokud nechceš, aby tě už smrdilo prase, ty tak na.
Ubatovače ani ne. Hele, kytky, nevíš, co to jsou za kytky? Ty by si měl znát jako bylinkář. To je, buď je to modráska, nebo nevím, co to. Hele, tady něco je, proč je? Tady dolů, za tebou. Tady dolů. Ale opatrně, třeba tady někdo bude. Je tu celkem tma. Ne. Počkej, já rozsvítím sirku. Je to nějak dolů. Mám ještě 3 sirky. Škrtej. Škrtej. Pozor, tady. Au, au. Au. Co to bylo? Nemám jak se dostat nahoru, sakra. A jsme v propasti. Slyšíš ty zvuky? Slyším je. Pozor, tady zombík, co to je, ten zombík? Co to je? Já ho zkusím zabít, mám u sebe meč. Hele, taky. Mám tam jenom si vidět sirku, mám ji tam hodit. Jo, hodí tam. Mám, tady máš ten salát. Trošku jsem ho vysypal, ale to ti vadí, co nad nevoda. Tam je to velký. Tam je to na té druhé straně, takový to velký. Tam je to, tady na tom, tady takhle. Půjď, co to má za oči. Takže jsem se koukal. Divné, nějaký vodopád. Jak se dostaneme nahoru? Nemáš nějaký bloky? Nebo něco na stavění? Prosím. Nemáš něco na stavění? Já na stavění. Já teď nemám nic. Kde bych to asi vzal? A ten proud je silný. Pomoc, brácho, pomoc. Sakra. Je tady nějak, ty jsi vhodil nějaký blok. Nějaká zelená ta. Tady se mi dá dejchat. Láva. Vybouchlo to za tebou. Utíkej někam, pojď. Pojď rychle tady dolů. Tady se nedá dýchat, tady je láva. Pojď rychle pryč, pojď k vodě. Brácho, nesmíš. Sakra, co se stalo? Sakra, co se to stalo? Děje? Já jsem doma. Ty jsi doma a pomoc, já jsem měla pomoc. Nejsem doma. Co se to děje? Co se to stalo? Co? Pomoc a... Co se stalo? Pomoc, strašně pomoc. Brácho, co se to stalo? Co je? Nevím, Jako kdybych se rozprsknul, bylo mi hrozně špatně, se cítím jak... No, mě taky, hele. To mě taky trošku štve. Vyhozil jsem si tam nějaký věci. No. Hele, ta hlídňa jde zničit i rukou. Já bych do toho nekopal. Ale aspoň se budeme moct dostat domů. No, myslím si. A co se to děje? Bracho, já asi... Kde seš? Kde seš? Vidím tě. Nic nedělej. Já skočím do vody. Buď se. No, co se děje? Nevím, ale dostali jsme se někam dolů. Jsem musel po tebe skočit. Pojď za mnou, pojď. Zbuď se, dělej. Pojď tady dolů. Mám problém se sluchem, neslyším nic. Tak pojď. To bude dělat tady ta roklina, musíme se rychle s ní dostat pryč. Já chci žít přes lávu. Se tu udusíme těma splodinama. A tady další láva. A já ještě mě zničit rukou, to je dobře.
zkusím si nějakou hlínu ještě a dostat se rychle nahoru, než se udusíme. Vem, dej si něco přes pusu a přes nos, rychle, ale. Vemu ten salát. Rychle si přes to něco dej. Já neslyším tě, co říkáš? Že taky ne, a něco mě, pomoct. A pomoc. Slyšíš mě už? Jo, ano, už nemám problém. Se sluchem. Pojď rychle. Kdo jsi? Kde jsi? Za tebou. Tady. Už to dlouho nevydržím. Tak pojď za mnou. Běhat už nemůžu ani. Voda, konečně. Pojď, já se musím napít vody. A jak se dostaneme nahoru? Máš nějaký bloky? Já nemám nic, co by si myslíš, že jsem nějaký stavitel, já jsem jen... Tak si vem dáme za tebou, vem si za tebou. Já jsem jen podvodnický. Vem si za tebou bloky. Masička. Tady máš bloky. Mám nějaký kámen. A tak zkus se nějak vy to, a musíš strašně pomalu. Skákat už moc nemůžu, pojď. Jo. Kde jsi? Skákej nahoru pořád. Těma blokama. Nemám bloky, mám jenom jednu. Sakra. A pomalu nevidím. Já taky ne. Já jsem ti nabízel bloky, na tady. Za tebou. Tady. Promiň, ale teď mám nějaké se sluchem a dokonce i se zrakem. Tady, vidím. A tak si zkus nějak vyšplhat. Zkus se nějak rychle vyšplhat, pojď. Ale tady je vyšplhej se, no. A pojď. Teď musíme se dostat nějak sem nahoru. No, nic nevidím, musím se držet tyčkou. Tak se někde postav, já tě povedu. Jenom tady něco, ještě zkusím pár nasekat hlínu rukou. Drž se mě, Jan. Pojď za mnou, pojď. Vedu tě, dělej. Teď se musíme nějak dostat nahoru. Pojď ve schodech. Kde seš? Nic neslyším, nic nevidím. Tady za tebou, pojď. Pojď za mnou. Držím tě za tu tyčku, pojď. Kde seš? Co je, kde jsem? Pojď, držím tě za tu tyčku, pojď. No. A tady po schodech, tady. Ježma, co to je? No ta věc, umři. Asi už má konec.